Dámy a pánové, dneska se zahrajeme hru Aquapark IO, ve které budeme závodit na tobogánek a budeme muset vyhrát. Jestli na tomhle videu padne 3000 lajků, tak společně tuhle hru natočím s Riderem, jelikož je to multiplayer hra, takže budeme soutěžit s ostatními hráči. No a slova pro tohle video bude znít tobogán. Prosím, napište slovo tobogán, protože fakt to bude jízda a zaručuju vám, že se budete bavit. Sledujte mě na Instagramu, jestli mě tam ještě nesledujete, no a můj merch máte klasicky v popisku tohle videa. Díky moc a užijte si tohle video. Let's go, dámy a pánové, jdeme do zábavního parku, nebo spíše na tobogány a jdeme se prostě klouzat. Já se tady pojmenu Nero, let's go, jdeme na to a zapínáme. Wow, takže tady budeme takhle závodit, jakože. Aha, takže tohle jsou, dámy a pánové, závody, tím pádem já musím závodit tady s jinými hráči, sakra. Jože, kokos, tak to ne. Ne, do prčin, dámy a pánové, sakra. Tak to si děláte prdel, že to takhle až jakoby driftuje v takové rychlosti. Ty kokos, tak to musíme vyhrát, Dobře, myslel jsem, že to bude trošku míru milovnější. Dobře, dámy a pánové, jestli na tohle video, já teďka nestíhám teďka ani mluvit. Jestli na tomhle video dáte 3000 lajků, tak natočím tuhle hru společně s Riderem. Doufám, že jste mi teďka stihli, protože já se snažím prostě vyhrát, ale měl bych to vyhrát. Protože tahle hra jde i v multiplayeru a tím pádem říkám, že pokud dáte na tohle video 3000 lajků, tak natočím s Riderem, překecám ho, aby si se mnou zahrál mobilní hru, protože ježiši, to je tak zatraceně cool. Já bych to zkusil i driftnout prostě z toho tobogánu pryč, jo, ale já nevím, jestli bych třeba nespadl pryč, jakoby jestli bych nespadl třeba na zemi, jo, nechci to úplně riskovat. Si kokos, takže tohle mi vždycky jakoby zrychlí ty jumpy. Já už teďka nemusím ani spěchat, protože já už jakoby jsem první, že jo, už jsem na první pozici a teďka už stačím dojít do cíle. A nechápu, jak je ten tobogán zatraceně tak koko. Revive, já se potřebuji oživit, protože já jsem sakra vypadl. A to jsem nechtěl. Dobrý, tak pokračuju. Jsem tady. Já doufám, že jsem na dobrý pozici. Viktore, vyhrál jsem. Asi jsem vyhrál, ale nevidím sebe na prvním místě. Nevadí. Ale vyhrál jsem. To je hlavní, mám 500 koinů, takže můžeme si něco koupit. Můžeme si takový nějaký dress code, že bychom si dali holku. Ne, co tady je den? My tam můžeme tady jakoby, jakoby odemykat věci, ty krávo. Ale víte co, my jdeme, pokračujeme, protože my chceme vyhrát. Fanděte mi všichni, fanděte mi sakra, protože dneska vyhraju znovu já, jelikož se jmenuji Nero a sakra, tahle hra nejde bez toho, aniž bych sakra, ježiš, jak jsem ho vydriftnul pryč, tak to si děláte kozy, ještě zbývají asi tři hráči, abych byl první, on tady ukazuje, kolik jsem třeba hráčů jakoby sejmul, ach, oni prostě vypadli, čumte, já jsem se netrefil, padni pryč, brácho, ne, on se pořád drží, to je jaký rusák, já si myslím, jo, je to, já nevím, jestli to hraju online, anebo to hraju prostě s botama, čum, bum, pojď, tyjo, tak teď jsem to chtěl udělat, ale abych vyletěl, lalalalalala, bu, sakra, nestíhám, pojď ty, otáčej se, Nero, ježiš, já jsem ho popusnul, tak, ty vypadni pryč, můžeme úplně v klidu, já nevím, jak dlouho, jakoby, o, už tam budem, sakra, 8, 7, 6, ježišmarja, jsme v cíli, ale nevím, jestli jsem skončil první, já bych řekl, že jsem asi první neskončil, ale náznak toho prvního místa tam byl. Jaký jsem schválně místo, jestli mi to ukáže. Já jsem skončil 8, takže předtím jsem neskončil ani na první pozici, ale my to hrajeme normálně s hráči, takže hrajeme prostě online. Tím pádem já jsem skončil 8, což je docela v pohodě, bych asi, no jako není to vůbec v pohodě, chci skončit první nebo maximálně třetí, jo. Já chci skončit maximálně třetí, takže ježiši, to nechtěl. Shark Boost, jo, jsem dostal. What the fuck? Tak to si děláte kozy, tak ten Shark Boost, jak to je extrémně cool. Oh shit, jak se všechny netka disnul pryč. Jo, tady máme teďka překážky. Nevadí, pev klidu, dámy a pánové, protože já i tak tady, již musím tady jakoby tak se na to pozor, to je 9. místo. Pojď, peníze, dobrý, boostnul jsem se, dostal jsem boost, sakra, jsem se narazil do toho, musím se dát bacha. Ježiši Maria, ono mi to takhle boostlo krásně, ale spíš mi to i zpomalilo. Bunny, to je rusák. Jsem tě chtěl disnout pryč, ale oni na mě neutočí vůbec ti hráči, jako by bych řekl. Ale štvím, že jsem, když jsem měl zrovna ten Shark Boost, že jsem to pokazil. Ježiš, pryč s tebou. Dobrý, tak ten se vypadl. Kanguro, kámo, co zkoušíš jako? Co sakra zkoušíte, guys? Já tady jako by takhle lítám. Kámo, tak tohle extrémně nekrýpe, ale to extrémně těžký. Dobře, dáme to znovu. Já bych si nejradši byl koupil nový plavky. Tady nějaký Brazilec, ty vole, Mr. Gadget. What the fuck, hoši, ale vy nevíte, že jdete se mnou. Nevím, kde jsem. Jo, aha, tady jsem. Já právě nevím, jestli mě náhodou nepřehupsnul, jakoby, protože to jsou peníze, ale ty teďka asi brát nebudu, nebo jakoby, to je boost, to nejsou peníze, to je boost, takže, ježiši, chci to vzít, potřebuji ten boost.
potřebuju ten, jo, no, skoro, ale Ježíš Maria, já chodím takhle dokola, mi přijde, nebo možná jsem vepředu, ne, nejsem vepředu, ten boost, ne, tyhle, tak tady už jsou docela překážky, jakoby vodostější, když jsem třeba bacha, abych do žádný se nespadnul, nebo nesejmul, jsem 13, What the fuck, já nevím, kde ani jsem. Já sakra nevím ani kde se, jsem najednou byl na prvním místě. Já vůbec nevím, kde jsem popravdě. Já nevím, jestli jdu jakoby správně, nebo teď jsem první místo, ono mi to ukazuje první místo, pak 13. místo a ukazuje se to prostě jak chcete. No dobrý, teď jsem si rozbil hlavu tady o to. Vůbec nevím, kde jsem, na nějaký pozici, sakra. Ježiš, teď jsem vyletěl. Kokos, já mi přijde, že jsem, jo, to byla špatná strana, jsem to poznal. Fakt jsem z toho úplně extrémně confused. Já si myslím, že oni už jsou jakoby asi v cíli, protože jsem poslední. Jsem na 13. místě, to můžete vidět. No dobrý, tak teďka. Shit! 98% complete. 98%, tak jo. Ale byl jsem na 13. místě předtím, nevadí, teďka už na to jdu z ostra, protože už chci si vybudovat svoje první místo. Dobrý, tak to jsem pokazal na začátek. Leď, počkejte, tady to můžem, já jsem mohl driftnout trošku i dolů, že jo. Ježíš Maria, já jsem v tom ještě úplně amatér, dámy a pánové, já jsem v tom absolutní amatér, já to prostě potřebuju nějak osedlat tu hru, abych si jakoby na to zvykl, na to ovládání. Let's go. Teď jsem předběhl týpka, tady 13. místo. Co se snažíš, brácho, co se snažíš, ty rusáku? Co se snažíš, ty moje, můj Raša kamaráde? Ne, nejseš můj kamarád, spadni, ty taky spadni, dobrý, jedeme, 11. místo, Ježišmarja, killer mi předběhl, ne, brácho, dobrý, jedeme, oh shit, čit, kámo, 14. místo, 12. místo, dobrý, tady tak jakoby lítám, ježiš, to si děláte prdel, já jsem zpátky tam, kde jsem byl, pane bože, tak to jsem pokazil, tak teď tam můžu znovu, no, já tady prostě jezdím takhle do kolečka, takže jsem na 16. místě, hele, jsem tady. Já jsem tam mohl být už úplně dávno. Já jsem prostě mohl být úplně dávno, ale já jsem prostě vyletěl. Kámo, takže jsem neskončil ani. Paracetamol skončil na prvním místě. Nenáleží tobogán, tady Greg, tady 14. místo, wow, ty běž pryč, to je pěkný tobogán, takový modro, ok. Já si myslím, že tady ti hráči jakoby už to mají vyškolený v těch prstech, protože hrajou docela dobře poměrně. Nevím, co se snaží, brácho, dobrý, 13. místo, let's go, jsme na 7. místě, kámo. Tak tohle nesmím pokazit, 4. místo je přede mnou, 4. místo je sakra přede mnou, wow, pojď, pryč s tebou, rychle, pojď, třetí místo, dobrý bam, třetí místo, první místo je už na dosah, kámo, první místo je na dosah, druhý místo, op, dobrý, druhý místo, první místo, let's go, kámo, první místo, let's go, ne do 150 těch, let's go, první místo. Huj. Můžeme si něco koupit? Nemůžeme asi, co? Já bych si chtěl něco koupit. On tady asi otvírá nějaký bedny, ale random unlock. Takže počkejte, dáme, jo, takže si otevřeme něco a random. Pojď mi něco pěkného, nějaký pěkný ten. No, to bychom mohli. Kolik stojí rare? Rare stojí 700 a legendary 15. Tak já zkusím rare. Ale aspoň budeme mít lepší skin, než ten, co tam teďka padl. Ale jakoby v klidu. Co padne, ukáž? Lev, let's go, to bereme. Budeme hrát za lva, jdeme na to. Končili jsme už první, tak teďka už nám nezbývá nic jiného, než prostě pokračovat. Ten lev je hustej, ten lev je extrémně hustej, sakra kámo. Tak pojď. První místo, tak tyhle, já nevím, co by udělal, abych kočil. Bungee jumping z baráku, ježiš, no jak kdo mi narazil, ty vole. Kitten, brácho, tak ty se snaž, jak jen chceš, ale jsem tady já, guys. Ježiš, já jsem vyletěl. Dobře, tak to si sice proletím, ale jsme na osmém místě. Já nechápu, jak oni to mají s těma boostama, protože mi přijde, že oni to neberou ty boosty vůbec. Že vždycky to vezmu já a ono mi to pak tak dobře boostne, že si skončím na dobrém místě. Čumte, třeba teďka jsem zase první. Teďka jsem fakt zase první. Co se snažíš? Ne, teďka bych dala celá kvarta. Ježiši, jeď. Ježíš, první místo, jeď, sakra, on mě vyboural, ne, do prčic, třetí nebo druhé místo, my jsme byli extrémně na stejno, druhé místo, předběhl mě Electric Nova, what the hell, ale máme první místo, kámo, takže to je dobrý, to je pro mě dobrý, že jsme dali první místo. Každopádně, dámy a pánové, díky moc, že jste se dokoukali až sem. Já doufám, že vás tohle video bavilo. Jestli jo, podpořte ho lajkem a když tady bude 3000 lajků, slyšíte správně, 3000 lajků, tak tuhle hru natočím společně s Raiderem, jo? Protože by to má prdel hrát to ve dvou. Mějte se krásně, můj merch máte v popisku tohle videa, je fakt strašně cool a extrémně pohodlný, by the way, takhle mi čím subka, pomalu ty kusy dochází, takže jestli ho chcete ještě stihnout, tak v popisku tohle videa. Sledujte mě na Instagramu, no a já se budu těšit, až vydám, mějte se krásně a čus.